Je to krásné ničí slovo. Samozřejmě největší odpad je u sloves a přídavných jmen, ale najdou se i stovky podstatných jmen, která by se dala vyřadit tak. Vezmi například slovo dobrý. Když už máš slovo dobrý, k čemu ještě slovo špatný? Nedobrý ten výraz pokrývá. Je dokonce lepší, protože je to přesný protiklad, což druhé není. Nakonec bude celý pojem dobra a zla vyjadřovat jen jednu slovo. Chápeš, jaká je to krása? Vinství.